přivítat na přednášce Okultismus kolem nás. A chtěl bych začít svoji přednášku myšlenkou, že žijeme ve věku manipulace. Odborník na toto téma, americký expert Wilson Brian Key, napsal knížku Věk manipulace. Já si dovolím ocitovat dva citáty z této knížky. Většina lidí zoufale věří iluzi, píše tento člověk, bludu, že myslí sami za sebe, že rozhodují o svém vlastním osudu, že mají individuální i kolektivní svobodnou vůli, což je omyl, který se skrývá ve všech demokratických ideologiích, že reklama slouží zájmům zákazníka a že, což je vůbec největší iluze, že dokáží lehce rozpoznat, co je fantazie a co realita. Tolik tedy první citát. A ještě jeden. Mladí lidé jsou komerčně rozděleni do identifikačních skupin podle hodnot a chování. Spotřebitel je naprogramován pomocí populárního umění a kultury, pomocí inzerce a propagace. Rádio, televize, noviny, časopisy, hudba, móda, artefakty, trávení volného času a různé druhy zábavy jsou lidmi vnímány na velmi jednoduché úrovni. Můžeme pozorovat oběť, zákazníka, jak se hystericky svíjí a ječí na rockovém koncertu. Bezmyšlenkovitě vstřebává televizní, časopisové reklamy. Podniká nekonečné nákupní orgie v supermarketech a hrdě si brání konzumaci nezdravého jídla, tabáku, drog, alkoholu a jiných vymožeností, které jim média předkládají. Pro média jsou stádem. Říkají o nich, to jsou ti sraby, co prohráli, ti zneužití, ti přesvědčení, obětní beránci, ti, které vlastníme. Jak taková podprahová manipulace funguje, můžete vidět na tomto obrázku. Normálně se na ně člověk podívá, že tak vidí čtyři rostliny, ovšem v pozadí pro člověka těžko postřehnutelné, když se na to nesoustředí a neví, kde to hledat, je jedno slovo. To slovo je slovo sex. A můžete se na to dívat a zkoušet to odhalit. A můžeme to vidět. Tady je S, tady je to E a tady je to X. Takže když se člověk soustředí jenom na ty květiny a nedívá se na pozadí, tak tenhle nápis nikdy neodhalí. Nicméně všechno, co člověk vidí, se mu vryje do mozku a pak se to spouští eventuálně. A taková podprahová manipulace v realitě pak funguje tímto způsobem. Máme zde různé příklady reklam z amerického prostředí. Ta horní vlevo je reklama na pivo a je tam napsáno: nezáleží na tom, co vidíš, co je důležité, je, co to je. A co to je, to důležité, to je pivo. Nicméně při trošce fantazie můžeme vidět, že ten džbán s tím pivem se podobá určité části ženského těla. Ten další obrázek nahoře, vedle toho, vidíme slečnu, jak leží na zemi a dívá se na krásnou botu. Zdá se, že to je úžasná reklama na boty, což taky je, nicméně ten nápis říká, podrž ji tam, kam patří. Čili žena patří na podlahu, že? Na zem. Další reklama nahoře je na hamburák. A je tam slečna s otevřenými ústy a chce se zakousnout do toho hamburáku, což je OK. Nicméně ten nápis říká, že ti to it will blow your mind away, čili vybuchne ti to v mozku, ta nádherná chuť toho hamburáku. Nicméně slovo blow v angličtině má ještě jiný kontext, který tady nebudu zmiňovat, to si můžete najít ve slovníku eventuálně. Další ty obrázky toho piva Heineken nemusím komentovat, je jasné, jak to vypadá, jak to poskládali.
Zajímavý další příklad je toho časopisu pro rodiče Parents. Nicméně šikovní manipulátoři ten nápis Parents, což jsou rodiče, udělali tak, že ta hlava té paní zakrývá ty písmenka toho slova, a když se podíváme na ty písmenka toho nápisu, tak vlastně vidíme jenom slovo penis. A ta poslední reklama na bonbony s příchutí lesních plodů, to je firma Skittles, a tady je pod tím nápis Berry Explosion, čili že ty lesní plody explodují. Nicméně předtím X je šikovně bonbonek s písmenkem S nastavený, takže vlastně je to Berry Sexplosion, čili sexploze. Tímto způsobem se baví ti, kteří tvoří tyto reklamy. Ještě pár příkladů posledních podpravové manipulace. Vlevo nahoře vidíme chlapce, jak pije sirup. To je firma Hersley, sirup Hersley, a reklama nám sugeruje, že když budeme pít tento sirup, budeme tak obšťastněni jako tenhle mladý muž, obklopeni krásnými dívkami, kteří nás samozřejmě všichni milují. Ta další reklama na rtěnku, tu nebudu komentovat. Vedle toho reklama na nápoj s příchutí višní, to taky nebudu komentovat, to snad při trošce fantazie špinavé si člověk dokáže představit. Stejně tak jako ten párek s kečupem. No a dole vlevo je reklama na pečivo, a my můžeme vidět, že tam je nápis Bread is life, čili chléb je život, a vypadá to, že jako mužské přirození, takže i to je všechno se sexuálním podtextem. No a úžasná reklama na Magnum, na zmrzlinu, taky tak poskládaná, že to vypadá, jak to vypadá. McDonald's, taky zajímavá reklama. A vpravo dole poslední příklad je reklama na školu jazzového tance. Když se na to podíváme jedním pohledem, tak vidíme figurku muže a ženy, jak spolu tancují. A když se na to podíváme jiným pohledem, tak vidíme vlastně horní tělo obnažené ženy. Čili podpravová manipulace je takhle postavená. Je to založený hodně na sexu. A Noam Chomsky, což je světoznámý filozof a vědec na komunikaci, napsal nebo řekl tuto větu. Většina běžných obyvatel nechápe, co se opravdu děje. A dokonce ani nechápou, že to nechápou. Moje téze je tedy, když jsme manipulováni v prostředí běžného života, je možné, že existuje i manipulace v oblasti duchovního života. A to už jsem se dostal k okultismu. A nejdřív si přečteme dvě definice. Okultismus je soubor takzvaných tajných věd a nauk, založených na víře v existenci nadpřirozených, tajemných, zásvětných, dosavadními vědeckými prostředky nedostupných sil, s nimiž lze určitým způsobem navázat styky. Patří tam kabala, astrologie, magie, spiritismus, jasnovidectví, teozofie a jiné. Druhá definice. Okultus, okultní, znamená skrytý, schovaný, tajný, ezoterický, mimolidské vysvětlení, mystický. Zahrnuje mystické poznání a magické síly, které může člověk obdržet ze světa duchů, anebo zasvěcených lidí, a může je použít ke zničení svých nepřátel. Ti, kteří ovládají okultní síly, jsou známí jako šamani, medicínmani, kouzelníci, čarodějové média, astrologové, jogíni, kněží, vědmi a léčitelé. Časopis New York Times si taky už před dlouhou dobou všiml, že svět má velký zájem o okultní věci, a vydal k tomu celý
celý časopis Time magazínu. Astrologie a nový kult okultního se to jmenuje. A skutečně, když dneska půjdeme do vybraných knihoven, najdeme spoustu literatury s tématem New Age, nebo ezoteriky, nebo okultní literatury. My si teď řekneme krátce tady těm knihám, o co tam jde. První je praktické rituály za pomocí svíček, nebo vykládání tarotových karet, kde se lidé snaží si vyložit budoucnost. Další je osobní alchemie, dávnověká magie nového věku, planetární magie se zajímavým obrázkem, který budeme ještě spolu trošku studovat. Znovu povstalý Kristus, nebo znovu objevení se Krista, magie a západní mysl, to jsou ta témata. Dále amulety a talismany, kde lidé věří například, že když nosí takové věci, takže je to chrání nějakým způsobem. Nebo literatura na téma kosmický klíče ke kosmu, by se dalo říct. Síla a moc pyramid. Někteří věří, že pyramidy uzdravují, že astrologie pro miliony. Pak samozřejmě víra v různé nadpřirozené způsoby uzdravování, kde za pomocí energie vycházející z dlaní člověka je možné uzdravovat lidi až nadpřirozeným způsobem. Opět tarotové karty a také víra v různé nadpřirozené bytosti, jako jsou víly a skřídci. No a televize je plná, tohle to jsou záběry z německého programu na téma okultismus. A tady vidíme člověka, který byl ze Švýcarska, je to druid, jak dělá, předvádí různé triky. No, někdo si myslí, že to jsou triky, někdo neví, někdo tvrdí, že to je opravdu nadpřirozené. Tak bylo vidět, jak se třeba kniha obrací, listy knihy se obrací sami od sebe. Pak tam různě se snažil hovořit s Havranem, který mu dával informace o těch lidech. Ty lidi nic nevěděli, byli tam prominentní herci a herečky z Německa. A on jim říkal o nich věci, které nemohl vědět, takže od někud měl informace, nikdo neví odkud. Vykládal tarotové karty, učil prominenty používat kyvadlo, doptávat se budoucnosti a tak dále. Tady taky vidíme jednu fotku, jak má prsten s pěticípou hvězdou, což je často symbol používaný okultními lidmi. No, když se podíváme do televize, do Hollywoodu, tak spousta filmů s tématy, jako je Twilight Zone, nebo různé detektivní příběhy, kde detektiv vyšetřuje a má k sobě asistenta nebo asistentku, anebo detektiv je žena a má k sobě asistenta, který má nadpřirozené schopnosti a síly, aby to bylo napínavé a zajímavé, jako je Grimm, nebo Angel, nebo Supernatural, nadpřirozeno. Nebo také seriály o čarodějnicích, kde se vemou, ten recept na úspěch je v podstatě jednoduchý. Vememe několik krásných mladých, pokud možno spoře oděných slečen, dáme jim nadpřirozené schopnosti, předeme to nějakou milostnou zápletkou a máme recept na úspěšný seriál nebo film, který ovlivňuje teenagery především k tomu, aby byli konfrontováni s tím tématem okultismu. A také jsou populární různé série a filmy o úpírech a tady úspěšná série Twilight. Pojďme se ještě podívat na některá jiná témata, na další knihy. Zase tarotové uhranutí, semena magie. Tady je známá kniha, kompletní kniha čarodějnictví od Raymonda Bucklanda, která podle mého vědění je přeložena do češtiny. Lidé slyší hlasy z nebes, astrologie, že a hlavně myšlenka život po smrti. Myšlenka nemůžeš zemřít.
člověk, i když zemře, tak žije dál. Firmy některé už jdou tak daleko, že se zaměřují na velmi mladé lidi. Tady v tomto případě se jedná o takzvané Ouija board, a to znamená prkénko s abecedou, za jehož pomoci se lidé doptávají nadpřirozených mocností a oni jim pak odpovídají, že? A tady teď je napsáno k tomu, to je z internetu, že to je růžová verze populárního prkénka Ouija, a teď ta firma Hasbro, která to prodává už od roku 1967, to vyrobila nový, právě fialový nebo růžový. A je to zaměřeno na to, aby mladí lidé se doptávali duchů, kteří jim pak odpovídají. Je to zaměřeno na slečny, na děvčata od věku 8 a více let. Někteří lidé tvrdí, tady se píše, že je to nebezpečná duchovní hra, která otevírá možnost, obzvlášť křesťanům, aby bylo zaútočeno na jejich duši, tady píšou, že? To prkénko stojí $20 necelých. Vyjadřuje se tady k tomu jeden člověk a říká, existuje duchovní realita a Hasbro, ta firma, která to vyrábí, dělá jako, že to je jenom jedna nějaká obyčejná hra, říká Stephen Fallon, který sám věří, že to není nevinná hra, jako jsou třeba Monopoly, že to je opravdu nebezpečná duchovní hra. Takže už se lidé zaměřují na malé děti. Já jsem si v roce 2011 sám koupil to Fifi, přiznám to, ale zaujalo mě právě, že i tato firma používá školu magie, to byl populární Harry Potter v té době, že? A tady se můžeme dočíst i na to Fifi, čili to téma je okultismus kolem nás, že? Staň se žákem školy magie. Odhal budoucnost s věšteckými kartami v to Fifi 400 gramů. Originální kouzla a hádanky uvnitř každého balení. Takže vidíme, že opravdu je to všude kolem nás. No a tady plakát na českou pohádku s hudebněnou Ať žijí duchové. Já bych toho komentoval tak, že stokrát opakovaná lež se někdy pak v mysli člověka stává pravdou. Otázka je, žijí duchové a kdo to jsou, pokud jsou, že? A k tomu se budeme vyjadřovat ještě. Samozřejmě velkým tématem okultní literatury je život po smrti. Tady US News, život po smrti, propagátorka Shirley MacLaine, známá starší generaci, New Age kněžka, samozřejmě propaguje tuto myšlenku, komunikace s anděly a jak se setkat nebo kontaktovat vaše zemřelé příbuzné, které jste měli rádi. To jsou témata. A taky spousta bestsellerů, jako tady Sylvie Brown, Život na druhé straně, čili život po smrti. Tady je informace z roku 1999, že 70 milionů Američanů říkají, že je možné komunikovat s mrtvými. A známé superstar natáčí filmy jako Šestý smysl a je toho hrozně moc. Také v Německu propukla, bych řekl, šílenství po čarodějnictví, po mystice, po okultních věcech. Televizní stanice Dreisat udělal o tom velký pořad, 3hodinový Hexenzauber, čili čarodějnické čarování, by se to dalo říct. A vidíte, že lidi, kteří normálně pracují v bankách, mají normální zaměstnání, když už jsou otrávení životem a nevědí, jsou unudění, že, a tak se vrhají na ty staré pohanské rituály a
hrozně to baví. Tady vidíte polonazí, jak se zúčastní jakýchsi rituálů. Ten zájem o čarodějnictví v Německu je obrovský, tak velký, že i jedna univerzita založila čarodějnický archiv, kde se můžete každý čtvrtek kdokoliv dostavit, můžete si půjčit knihy a informovat se, vzdělávat se v tom. Tady vidíme jednu čarodějnici v lese a tady čaroděje se svými prostředky, které potřebuje k těm rituálům, které vykonává. Má zajímavý řetěz kolem krku, ten řetěz vidíme v podobě hada, jakéhosi hada draka. Tady zaučuje jednu svoji učednici a tady vidíme ty předměty. Většinou je to pohár, nějaká dýka, nějaká kouzelnická hůlka a tak dále. Chtěl bych se tady pozastavit nad tímto obrázkem. Tu knihu už jsme viděli. Ta kniha se jmenuje Planetární magie a mě zaujíval tenhle ten obrázek. Já vám řeknu, co tam vidím já. Já vidím muže a ženu. V mé mysli je to znázornění Adama a Evy, jak se drží stromu poznání dobra a zla. Drží se ho a kolem toho stromu poznání dobra a zla se vinou dva hadi, na jeho špičce je symbol okřídleného slunce, čili v okultismu samozřejmě, jako ve všech pohanských systémech, uctívání boha slunce je vrcholné božstvo. Že? Čili drží se ho a vlevo a vpravo jsou dva sloupy, jeden je tmavý, jeden je světlý, jeden je symbol měsíce, jeden je symbol slunce. Čili uctívání měsíce a slunce bylo běžné v pohanských systémech. A pak tam vidíme, jak kolem těch sloupů se vyne jaksi ocas, ocasy dvou draků, okřílených hadů, draků. A to jsou všechno obrazy, se kterými se setkáváme v Bibli. A ovšem problém je, že vlastně okultní systémy mají svoji verzi těchto událostí a Bible má úplně jinou verzi těchto událostí. A já v té přednášce chci tyto dvě verze vlastně porovnat. Takže co se píše v Biblii o tom hadovi? 1. Mojžíšova 3:1-5. Nejschytřalejší ze vší polní zvěře, kterou Hospodin Bůh učinil, byl had. Řekl ženě, jakže Bůh vám zakázal jíst ze všech stromů v zahradě? Žena hadovi odvětila, plody ze stromů v zahradě jíst smíme, jen o plodech ze stromu, který je uprostřed zahrady, Bůh řekl, nejeste z něho, ani se ho nedotkněte, abyste nezemřeli. Bůh varuje člověka, aby nepojedl, aby náhodou nezemřel. Had ženu ujišťoval, nikoli nepropadnete smrti. Takže máme tady dva si protiřečící názory a každý člověk se musí rozhodnout, čemu chce věřit, že? Dál text říká, Bůh však ví, to říká had Adamovi a Evě, Bůh však ví, že v den, kdy z něho pojíte, otevřou se vám oči a budete jako Bůh znát dobré i zlé. Čili on slibuje jakési zázračné osvícení, otevřou se oči těm lidem a oni budou v nějaké vyšší sféře poznání a budou jako Bůh znát dobro a zlo. No a pojďme se podívat tady na hollywoodský film, kde známá herečka starší generace Shirley MacLaine tuto myšlenku opakuje. I am God. I am God. Já jsem Bůh. I am God. I am God. Já jsem Bůh. I am God. After the advent of television. Čili jedna z myšlenek pohanství okultismu je, že člověk je v podstatě Bůh. Nicméně Bible má úplně jiný názor na situaci člověka. Prorok Jeremiáš nebo v přísloví máme tyto texty. Lidské srdce je ze všeho nejzrádnější, je nenapravitelné, kdo mu rozumí. Nebo celým svým srdcem důvěřuj Hospodinu, nespoléhej se na vlastní rozumnost. Cesta se může zdát člověku správná, nakonec však bývá cestou ke smrti. Člověk má všechny své cesty za správné, srdce však zpytuje Hospodin.
Na vlastní rozum spoléhá jen tupec, kdo ale žije moudře, bude zachráněn. Je tedy rozdíl mezi těmito texty a myšlenkou, že člověk je Bůh, že? Otázka je, kdo má pravdu? A kdo je ten had, který tyto věci našeptával Adamovi a Evě? Zjevení 12:7-12, tam máme úžasný text, který poodhaluje, co se odehrává v pozadí. A strhla se bitva na nebi. Michael a jeho andělé se utkali s drakem. Drak i jeho andělé bojovali, ale nezvítězili a nebylo již pro ně místa v nebi. A veliký drak, ten dávný had, zvaný ďábel a satan, který sváděl celý svět, byl svržen na zem a s ním i jeho andělé. Čili drak, had v Bibli je pojem pro ďábla a satana. Taky je zde informace, že svádí celý svět. A dokonce, že byl svržen na zem a že jsou tady i jeho andělé. A pak ten 12. verš říká, proto jásejte nebesa a všichni, kdo v nich přebýváte. No, proč má jásat? No, protože on už tam není, že? Běda však zemi i moři, neboť se stoupil k vám ďábel plný zlosti, protože ví, jak málo času mu zbývá. Ovšem, had v okultismu je samozřejmě úplně něco jiného. Opět protichudný názor. Tady máme citát od člověka, který se jmenoval Manly Palm Hall. To byl takový filozof svobodného zednářství a okultismu. A on napsal ve své knize The Secret Teachings of All Ages, čili tajná učení všech věků, napsal o hadu tuto informaci. Had je symbolem a prototypem univerzálního spasitele, který spasí svět tím, že dává stvoření vědění o sobě samém a poznání o tom, co je dobro a co je zlo. A ten had se svým ocasem ve svých ústech je v okultismu s symbolem vlastně věčného života, čili reinkarnace a že život jde pořád dál. Čili potvrzuje tu lež z mé perspektivy, protože já věřím tomu, co je napsáno v Bibli, tu lež o tom, že člověk žije věčně a že bude jako Bůh. A co říká Bible dále o té bytosti, o tom hadu, draku, neboli satanu nebo ďáblu. Jak jsi spadl z nebe, třpitivá hvězdo, jitřenky synu? Kralický překlad zde píše, jakž to, že jsi spadl z nebe, o Luciféře, vítře vycházející? Jak jsi sražen k zemi, zotročovateli pro národů? A v srdci jsi říkal, vystoupím na nebesa, vyvýším svůj trůn nad boží hvězdy, zasednu nahoře setkávání, na nejzaším severu. Vystoupím na posvátná návrší oblaků, s nejvyšším se budu měřit. Teď si svržen do podsvětí, do nejhlubší jámy. Čili ten Lucifer je jitřenka. Je to anděl, že? Ezechiel 28 o něm také vypráví, dává nám informace o tom, kdo to je. Byl si věrným obrazem pravzoru, plný moudrosti a dokonale krásný. Byl jsi v Edenu, zahradě boží, ozdoben všemi drahokamy. Rubínem, topasem, jaspisem, chryzolitem, karneolem, onyxem, safírem, malachitem a smaragdem. Tvé bubínky a flétny byly zhotoveny ze zlata, byly připraveny v den, kdy jsi byl stvořen. Či tato bytost je Bohem stvořená bytost? Dokonce je to hudebník, protože Pán Bůh mu dal talent hudební, bubínky a flétny. A kým byl? Byl jsi zářivý cherub ochránce. K tomu jsem tě určil, to říká Hospodin, že? Pobýval jsi na svaté hoře boží. Procházel jsi uprostřed ohnivých kamenů. Na svých cestách jsi byl bezúhonný ode dne svého stvoření, dokud se v tobě nenašla podlost. Pro množství tvých obchodů se tvé nitro naplnilo násilím a ty jsi zhřešil. Jaké obchody on tam praktikoval? Víte, v některých světových jazycích, jako je němčina nebo angličtina, se běžně používá obrat, že tyto lži od tebe nekoupím.
I don't buy this lie, anebo v němčině Das kaufe ich dir nicht ab, die Lüge, die du hier erzählst. To znamená, ta lež, kterou mi teď, ty pohádky, které mi teď tady vyprávíš, ty ti nekoupí. Čili on tam prodával svoje lži, lži o Bohu, když se v jeho nitru zrodila vzpoura proti svému stvořiteli. Dál pak text pokračuje. I z kolintě srazím z hory Boží, cherube ochránce. Vyhladím tě z prostředku ohnivých kamenů. Tady už je naznačen jeho konec. Zatím ale ještě pořád žije. A teď, co se stalo v jeho srdci? Co zapříčinilo jeho pád? Pro tvou krásu se stalo tvé srdce domýšlivým, pro svou skvělost si zkazil svou moudrost, svrhnu tě k zemi, dám tě zapodívanou králům. Množstvím svých nepravostí, nepoctivostí, svých obchodů si znesvětil své svatyně. To jsou ty obchody. Svatyně v tomto případě je on sám, jeho tělo, že? V Biblii je napsáno, že lidské tělo je chrám Ducha Svatého. A teď, jaký bude jeho konec? Způsobím, že z tvého středu vyšlehne oheň a stráví tě. Pohodím tě na zem jako popel před očima všech, kdo tě spatří. Všude mezi lidmi, kde tě znají, strnou nad tebou v úděsu, staneš se odstrašujícím příkladem, zanikneš na věky. Roger Morno popisuje v tomto videu Lucifera. Roger Morno je pro mě věrohodná osoba. Je to Kanaďan, který se dostal do exkluzivní skupiny vyznavatelů nebo ctitelů ďábla, satana v Montrealu. Později se stal křesťanem. Křesťanem zůstal až do své smrti. A to, co říká, koresponduje s Biblií, proto má tendence věřit tomu, co tady říká. Pojďme se teď tady poslechnout, co on říká o Luciferovi. Reality, Roger, you were chosen by high-powered demon spirits to be a part of their human special privileged group. Tady ten člověk, který se ho ptá, mu říká, Roger, ty jsi tedy byl vyvolen elitní skupinou, nebo lépe řečeno démony, aby se stal členem elitní skupiny vyznavačů ďábla. A tohle je Roger Morno a on na to odpovídá. See, these people in the reality society, like the priest mentioned, there's thousands of... On tady říká, ti lidé, ke kterým jsem se dostal v Montrealu z té elitní skupiny, mu říkali, a v tomto případě je to ten velekněz, který mu říkal, že existují tisíce skupin, různých skupin lidí, kteří vyznávají ďábla. Spirit worshippers, you know, it's different societies. A lidí, kteří uctívají démony. Spirit worshippers in this world. But he says, we are the elite. We know. Ale on říká, ale my jsme ta elita, ta naše skupina, to je skupina elitní. No, the real truth about the master and his angels. My známe tu skutečnou pravdu o mistru a jeho andělech. And they're not idiot-looking beings. They are gorgeous creatures. To nejsou nějaké ošklivé bytosti, říká Roger Morno, to jsou nádherné bytosti. And from the paintings that they had on the wall of the walls of the worship room, you were getting big beings. Roger Morno říká, že byl v určité místnosti, kde uctívali tyto démony a že oni byli tam namalovaní. Oni se jim nějakým způsobem zhmotnili, ty umělci je namalovali a byly tam jejich obrazy a oni je tam uctívali. A Roger Morno říká, když člověk viděl ty obrazy, tak chápal, že to jsou bytosti s obrovskou inteligencí. Especially the was a painting full of, you know, full size, full length painting of the fallen Lucifer. A říká, byl tam obraz právě i padlého Lucifera v životní velikosti. About his altar. And that was very fascinating. A to bylo fascinující, říká Roger. Because he looked like a man of great intellect, high forehead. Vypadal jako bytost s obrovskou intelektuální schopností.
The way he looked with his eyes, the way he had the eyes looking, it gave you a depth of perception of someone. Když jsem viděl ty jeho oči, tak to dávalo dojem. It's very, very knowledgeable. Že je to strašně mocná a moudrá bytost. So Roger. Tolik tedy Roger Morneau. A Ellen White, o které já věřím, že byla božím prorokem doby konce, píše v knize Rané spisy na straně 125. Byl mi ukázán Satan, jaký byl kdysi šťastný a vznešený anděl. Potom mi bylo ukázáno, jak vypadá nyní. Dosud má majestátní postavu. Rysy jeho obličeje jsou dosud ušlechtilé, protože je dosud andělem, i když je padlým andělem. Avšak jeho obličej je plný úzkosti, starosti, nespokojenosti, neštěstí, zlomyslnosti, nenávisti, škodolibosti, lsti a všeho zlého. Zvlášť jsem si všimla jeho čela, které kdysi bylo tak vznešené. Jeho čelo ustupovalo od očí dozadu. Viděla jsem, že klesal stále hlouběji do zlého. Byly znehodnoceny všechny jeho dobré vlastnosti a vyvinuly se zlé. Jeho oči byly lstivé, prohnané a pronikavé. Měl mohutnou postavu, ale svalstvo na rukou i na tváři bylo volné. Když jsem ho uviděla, právě si levou rukou podpíral bradu. Zdálo se, že o něčem usilovně přemýšlí. Na jeho tváři se objevil úsměv, který mnou otřásl, protože byl plný zloby a satanské lsti. Tak se směje vždy, když si je jist svou obětí. A jestliže již chytil svou oběť na svou léčku, je jeho úsměv ještě strašnější. I v Novém zákoně, v Bibli, se dočteme, s čím mají lidé, čili lidstvo, co dočinění ve svých životech. Apoštol Pavel zde píše v listu Efeským: nevedeme svůj boj proti lidským nepřátelům, ale proti mocnostem, silám a všemu, co ovládá tento věk tmy, proti nadzemským duchům zla. I vy jste byli mrtví pro své viny a hříchy, v nich jste dříve žili podle běhu tohoto světa. Poslušní vládce nadzemských mocí, ducha působícího dosud v těch, kteří vzdorují Bohu. I my všichni jsme k ním kdysi patřili. Žili jsme sklonům svého těla, dali jsme se vést svými sobeckými zájmy a tím jsme nutně propadli Božímu soudu tak jako ostatní. Ale Bůh bohatý v milosrdenství z velké lásky, již si nás zamiloval, probudil nás k životu spolu s Kristem, když jsme byli mrtví pro své hříchy. Milostí jste spasení. Druhý list Petrův a list Judův taky popisují padlé anděle. Vždyť Bůh neušetřil ani anděly, kteří zhřešili, ale svrhli je do temné propasti pod světí a dal je střežit, aby byli postaveni před soud. Jednoho dne, přátelé, zlo na tomto světě skončí. Padlí andělé, zlí padlí andělé a zlí lidé, zlo bude zničeno. List Judův píše, také anděli, kteří si nezachovali své vznešené postavení, ale opustili určené místo, drží ve věčných poutech v temnotě pro veliký den soudu. Jednou nastane den soudu a bude nastolena spravedlnost na tomto světě. Každá bytost, ať už anděl, anebo člověk, obdrží to, co si zaslouží, buď to věčný život, anebo věčnou smrt. A tragédie je pro nás, pro lidi, že Satanovi se podařilo to, že takový úžasný šachový tah, že většina lidí vůbec nevěří v jeho existenci. A to je ideální půda pro to, jak může pracovat. Když někdo zpochybňuje jeho existenci, tak může dělat, co chce. Jaké jsou čtyři nejdůležitější nauky okultismu? První nauka je, že smrt není reálná. Ve skutečnosti neumíráme, protože kosmická síla nebo energie je ve všech věcech, tedy i v člověku. Neumíráme, ale vstupujeme do nového cyklu. Ve východním mysticismu se to nazývá reinkarnace.
V západním mysticismu je to spiritismus, neboli víra, že lze komunikovat s duchy zemřelých. Nicméně Bible má na to jiný názor. Bible jasně píše, že živí totiž vědí, že zemřou. Mrtví nevědí zhola nic a nečeká je žádná odměna. Jejich památka je zapomenutá. Jak jejich láska, tak jejich nenávist i jejich horlení dávno zanikly a nikdy se již nebudou podílet na ničem, co se pod sluncem děje. A Job jasně píše, Bože, pomni, že můj život uprchne jak vítr a nic dobrého už nikdy nespatříme oči. Neuzří mě oko, jež mě vydávalo. Budou-li mě tvoje oči hledat, nebudu tu. Oblak se rozplyne, zmizí. Stejně tak, kdo se stoupí do podsvětí, už nevystoupí, nevrátí se nikdy zpět do svého domu. Když had tedy, jak já věřím v Bibli, v ráji, ujišťoval ženu, nikoli nepropadnete smrti, tak lhal. A Ježíš o něm říká, tady na adresu farizeů, Jan 8, verš 44, říká, váš otec je ďábel a vy chcete dělat, co on žádá. Zajímavé je, že farizeové byli náboženská elita židovského národa. A přesto Ježíš jim říká, že váš otec je ďábel a vy chcete dělat, co on žádá. Čili oni činili skutky ďábla, který mě inspiroval. A dále Ježíš říká, on byl vrah od počátku a nestál v pravdě, poněvadž v něm pravda není. Když mluví, nemůže jinak než lhát, protože je lhář a otec lži. Samozřejmě před svým pádem byl Lucifer laskavý, hodný anděl, ale měl svobodnou vůli. A ze svobodné vůle se rozhodl, že se postaví proti svému stvořiteli. A od té doby byl vrahem a lhářem. Je zajímavé, že Josef Goebbels má zajímavý citát na téma pravda a lež. Co říká Goebbels, který rozhodně nebyl křesťanem, ale tady píše ve svém deníku. Řeknete-li velkou lež a dostatečně často ji opakujete, pak ji nakonec lidé uvěří. Ta lež se dá tak dlouho udržet při životě, jak dlouho se státu daří chránit lidi před politickými, ekonomickými a vojenskými důsledky té lži. Proto je životně důležité, aby stát použil veškerou svou sílu a potlačil jiné názory. Pravda je smrtelným nepřítelem lži a proto je pravda největším nepřítelem státu. Nicméně Hollywood, který podle mého názoru jednoznačně pracuje pro nepřítele spasení, je Lucifer filmový sympatiák. Takže ne vrah a lhář od počátku, ale sympatiák. Pojďme si teď tady pustit na ukázku malý výňatek. Lidi mají tendence mi svěřovat svoje tajemství. To, co je uvnitř, hluboko uvnitř v nich, říká tady v tom filmu. Teď je tady scéna s nevěstou. Lucifer k ní přichází. A on říká, to jsi, jako máš zájem o tohohle starocha tady. A ona mu říká, no prosím, jsi se zbláznil. Ne? Ale to je samozřejmě, ona se přetváří, že ho miluje, ale jemu říká to, co si opravdu myslí. Oh my God, I can't believe I just said that. Yeah, well, she's Čili Lucifer se dostal do Kalifornie, do města Los Angeles, což je město andělů, že? Padlý anděl se dostal do města andělů. Pamatuješ si na mě? Ona mu říká, prodala jsem svoji duši ďáblu? A on ďábel jí říká, aha, takže chceš mi tvrdit, že
a tě ďábel donutil, abys to udělala, všechno, co děláš ve svém životě. The alcohol, the drugs, the talk to selfies. Alkohol, drogy, to, jak se fotíš polonaha. Choices on you, I do. To jsou volby, které si udělala sama. Pull yourself together. Slečna je mrtvá, očividně. Tohle to je detek, to je slečna, která pracuje u policie. A ona říká, Lucifer, syn Jitřenky. Is that stage name? To je tvoje umělecké jméno? A on říká, to mi dal Bůh. No, I'm afraid. A ona mu říká, jak je to možné, že na vás bylo stříleno, ona zemřela a ty si to všechno přežil, nemáš ani zranění na sobě žádné. No, to jsou výhody nesmrtelnosti, odpovídá Lucifer. What will your corrupt little organization do about this? We're done here. Someone out there needs to be punished. Stop caring. You're the devil. No a z Lucifera se tady stává citlivý sympatiák, protože najednou začne mít zájem o lidi a začne v sobě objevovat pocity soucitu a chce pomáhat, že? Čili úplně jiný obraz Lucifera, než máme v Bibli. Your return to the underworld has been requested. Let me just check the calendar. Here it is. Are you 7th of November through to the 15th of May going to happen? How's that one of yours? Try it. I think Father's upset now. Tohle už není pro moji přednášku až tak podstatné. Podstatná je výpověď, že vlastně Hollywood znázorňuje Lucifera v pozitivním světle. Zatímco Bible varuje před ním všechny lidi. Teď se podíváme zase z Los Angeles zpátky do České republiky, do Prahy, na Českou národní banku, kde na střeše je zajímavé sousoší a sousoší lva a jakéhosi světlonoše. Česká národní banka při dnech otevřených dveří má tady ten plakát. Chráníme českou korunu. Tady už 20 let chráníme českou korunu. Světlonož a český lev. A když se podíváte na ty webové stránky jejich, tak je zde napsáno, že tyto dvě figury jsou patroni České národní banky. A u světlonoše je napsáno. Jsem světlonož, patron České národní banky. Říká se, že jsem moudrý a prozřetelný. S pochodní v ruce dohlížím na finanční trh a pečuji o cenovou stabilitu, tedy o udržení nízké a stabilní inflace, což přispívá ekonomické prosperitě a výkonnosti českého hospodářství. Posvítím si na všechny finanční instituce, které se chovají nezodpovědně. Snažím se vždy dívat dostatečně dopředu, abych včas odvrátil nebezpečí ohrožující českou ekonomiku a český finanční systém. No já opravdu nevím, kdo na tohle přišel, ale považuji to za velmi vtipné. Světlonož ve funkci ochránce české měny. Že? Tady máme ještě jeden další obrázek. No, a tohodle si všimli určití novináři a tak napsali. Proč má Česká národní banka za maskota Lucifera? Zeptali jsme se. Česká národní banka ve svých propagačních materiálech tvrdí, že jejím maskotem je lev a světlonož. Světlonož je ale jen jiný název pro Lucifera. Není to zvláštní? Ptali jsme se a chtěli vědět, proč se ČNB k tomuto termínu uchýlila. Na webových stránkách věnovaných popularizaci činnosti České národní banky u příležitosti jejího 20. výročí založení se můžeme dočíst, že ČNB má dva maskoty. Českého lva a světlonoše. To už jsme si spolu přečetli. Budově ČNB na příkopech totiž dominuje sousoší lva, pokračuje článek, a muže nesoucího pochodeň. V
odborné literatuře je sousoší nazýváno sousoším lva a génia. Je dílem sochaře Antonia Popa z roku 1898. Původně bylo navrženo pro živnostenskou banku, ale nakonec ve 30. letech ozdobilo budovu ČNB, která v letech 1935 až 1942 vznikla dle architektonických návrhů Františka Rojta. Banka ale až nyní u příležitosti svého výročí tvrdí, že se jedná o světlonoše. Potíž je v tom, že světlonoš je ekvivalentem latinského výrazu Lucifer. A teď novináři tady píšou, jako by znali Bibli. Lucifer byl padlý anděl, kterého Bůh pro jeho vzpouru svrhl z nebe na zem. Slovo Lucifer, ale i světlonoš, což jsou zaměnitelné termíny, tak má jasně duchovní, mystický a dá se říct okultní až satanistický rozměr. Je proto podivné, že se k němu Česká národní banka tak veřejně hlásí. A teď ještě zajímavé informace o tom sochaři. Podle informací redakce byl sochař Antonín Pop svobodný zednář a socha měla od počátku symbolizovat světlonoše. V ruce drží pochodeň, kolem hlavy má světelnou korunu, svým světlem má zřejmě Lucifer ukazovat cestu českému lvu. Postava je nápadně podobná americké soše svobody, ale to není nic náhodného. I její autor, Francouz Frédéric Bartholdi, byl svobodný zednář a podle některých názorů nemá socha vítající návštěvníky New Yorku symbolizovat pohanskou bohyni svobody Libertas, ale právě a opět Lucifer. Tolik tedy novináři. A chtěli vědět, nebo chtěli, aby se ČNB vyjádřila k tomuto. A paní Petra Hájková se k tomu vyjádřila. Označení světlonož se v souvislosti se sochou Génia od Antonína Popa objevuje již ve 40. letech 20. století. Jeden z historických pramenů z 60. let světlonoše se lvem označuje za stělesnění ideje pokroku, což je souvislost, kterou ČNB v případě tohoto sousoší pokládá za odpovídající jejímu historickému významu a tedy podstatnou, odpověděla serveru první zprávy CZ Petra Hájková z odboru komunikace ČNB. Fakt je ten právě, že v okultismu se světlonož alias Lucifer prezentuje jako bytost, která přináší poznání a pokrok. Další důležitá nauka okultismu je skutečnost, že Bůh není osoba, nebo skutečnost, to tvrdí oni, ale síla nebo energie. Zodpovědnost za napáchané zlo hřích neexistuje, protože hřích neexistuje, nikdo nepotřebuje nějakého spasitele. Nikdo se nemusí bát nějakého soudu a odsouzení za napáchané křivdy. Ježíš Kristus není Bůh, ale jenom jeden z mnoha vzestouplých mistrů. Absolutní pravda neexistuje a Bible není věrohodná. To tvrdí okultismus. No, k tomu soudu ale kniha Bible říká něco úplně jiného. V knize Kazatel se dočteme. Raduj se, jinochu, ze svého mládí. Užívej pohody ve svém jinožství a jdi si cestami svého srdce za vidinou svých očí. A teď věz však, že tě za to všechno Bůh postaví před soud. Hoře si ze srdce vykliď a drž si od těla zlo. Vždyť mládí a úsvit jsou pomíjivé. No a nám, kterým je 50+, naprosto jasně víme, že tato věta je pravdivá. Mládí a úsvit jsou pomíjivé, člověk zemře a spí. To je biblické učení. A čeká ho poté vzkříšení, věčný život nebo věčná smrt a předtím samozřejmě soud. Dalším nauky okultismu je, že nebo další nauka okultismu je, že údělem člověka je stát se jedním z bohů. My jsme viděli předtím ten film s tou Shirley MacLaine, kde vlastně ona jasně říká, já jsem Bůh, že? A jak toho docílíme? Pomocí duchovní evoluce se člověk vyvíjí ke stále vyššímu bytí, až jednou dosáhne vrcholu a tím je božství. Ta poslední, nebo jedna z dalších nauk okultismu je, tajemství leží v poznání dobra. A teď pro ně je to světlá stránka energie,
anebo zla, což je temná stránka energie, někdy taky yin, yang, že? Nebo v zednářství černá, bílá šachovnice. A okultismus tvrdí, že v podstatě s člověkem je vše v pořádku, jenom musí změnit způsob myšlení. A v tom mu právě pomůže to osvícení. Že? Otevřou se ti oči a budeš jako Bůh, říká ten had Adamovi a Evě. Pojďme se teď podívat trochu, to naše téma je okultismus kolem nás. Pojďme se podívat na téma politika, astrologie v Bílém domě za doby Reagana. O něm se vědělo, že se zabývají astrologií. Dokonce Time magazine napsal astrologie v Bílém domě. Ta astroložka, kterou oni angažovali pro Bílý dům, byla Joan Quigley, napsala knihu, co říká Joan, a podtitulek je Mých 7 let jako astroložka v Bílém domě za doby Nancy a Ronalda Reagana. O tom psali různé časopisy a tady je i její výpověď, jaký jsem vlastně řídila Bílý dům. A my si tady na tom videu teď poslechneme, co ona o tom říká. Astrologer Joan Quigley was hired to read charts for one of the most powerful couples on Earth. And some people believed she changed history. I timed all the press conferences. I timed most of the speeches. Joan Quigley, tady už starší, naprosto jasně do kamery říká, já jsem načasovala všechny termíny, pokud se týká různých proslovů. Dokonce jsem načasovala podle horoskopu, že kdy vzlétá letadlo s prezidentem. I timed when he would take Air Force One, when he would take off and when he would land. Po atentátu na Ronalda Reagana jeho žena měla o něj obzvlášť strach a tak si slibovala ochranu svého manžela tím, že zaměstná jí tuto astroložku a že ty termíny, které ona řekne, že jsou v pořádku podle horoskopu, takže se mu nic nestane, že o to šlo. Pojďme se teď podívat dál na současnou kandidátku na prezidentku Spojených států Hillary Clinton a na příběh její a Saula Alinského. Saul Alinský byl profesorem na Yaleské univerzitě, když ona tam studovala, a byl takovým jejím mentorem. A dostali se na veřejnost její dopisy. Tady mu píše, milý Saule, kdy vyjde ta tvoje nová kniha Pravidla pro radikály? Potřebuju mít něco nového, co bych mohla předhodit lidem. No, ten Saul Alinský skutečně napsal knihu Pravidla pro radikály, a Ben Carson, který je křesťan adventista 7. dne a také kandidoval na prezidenta Spojených států, světoznámý neurochirurg, tady se vyjadřuje o Hillary Clinton a Saulu Alinském a právě o té knize Pravidla pro radikály. A to si teď poslechneme. In a weird process of allowing the secular progressives to drive faith out of our country. Jsme v situaci, kdy dovolujeme sekulárním progresivistům, že zničí víru v naší zemi. And you look at one of their heroes, Saul. A když se podíváte na jednoho z jejich hrdinů, těch progresivních liberálů, že Saula Alinského. Alinsky. Also a hero of Hillary Clinton. Který je zároveň hrdinou Hillary Clintonové. He was a community organizer like Barack Obama. A on byl určitým způsobem agitátor, tak jako Barack Obama. As you know, called Rules for Radicals. A napsal slavnou knihu Pravidla pro radikály. Who these people are. Aby jsme pochopili, kdo tito lidé jsou, říká Ben Carson. On the dedication page, it says this book is dedicated to Lucifer. Ta kniha je věnována Luciferovi. Já když jsem tohle slyšel, tak jsem si tu informaci chtěl ověřit. A tak jsem si tu knihu pořídil.
A skutečně Saul Alinsky ve své knize Pravidla pro radikály věnoval tuto knihu Luciferovi, já jsem tady přeložil, abychom nezapomněli alespoň trochu uznat toho vůbec prvního radikála ze všech našich legend, mytologií a historie. A kdo už přesně ví, kde mytologie končí a historie začíná, nebo která je která, ten první radikál známý člověku, který se vzbouřil proti zřízení, a to tak efektivně, že alespoň vyhrál své vlastní království, Lucifer. No to jeho království, že je pochopitelně planeta Země, podle Bible. To vyhrál, dočasně. Dávno už ale prohrál. A tato bytost, když Ježíš chodil po této zemi, Boží syn Ježíš Kristus, tak měla tak velkou moc, protože Bůh mu to umožnil, že došlo k takovému setkání padlého cheruba Lucifera s Ježíšem Kristem, Božím synem. Pak ho ďábel vezme na velmi vysokou horu, ukáže mu všechna království světa i jejich slávu a řekne mu, toto všechno ti dám, padneš-li přede mnou a budeš se mi klanět. Tu mu Ježíš odpoví, jdi z cesty, satane, neboť je psáno, Hospodinu Bohu svému se budeš klanět a jeho jediného uctívat. V té chvíli ho ďábel opustil a hle, anděle přistoupili a obsluhovali ho. Je úplně strašné, když si uvědomíme situaci, kdy stvořená bytost, která je svým životem vlastně závislá na svém stvořiteli, vyžaduje od svého stvořitele, aby se mu klanil. Tak šílený je satan. Hillary Clintonová, kromě toho, že jí mentorem byl Saul Alinsky, má také další vzor a tím je Eleanor Roosevelt, která byla manželkou Theodora Roosevelta, amerického prezidenta z dob druhé světové války. A Hillary Clinton má kamarádku Jean Houston, která napsala tady zajímavé dvě knihy. Ona jich napsala víc, ale tady jsou příklady. Knihu o Isis a Osiris, čili egyptští bohové, a okultní knihu o čarodějnictví. Tady je obrázek z Hillary s čarodějnickým kloboučkem. To jsem tam dal, jenom že jsem to našel, nevím, jestli to má co znamenat, ale já myslím, že možná jo. A je zajímavé, že se dostalo do médií, když ještě Bill Clinton byl prezidentem, se dostalo do médií, že Hillary Clinton za pomocí Jean Houston, která je New Age, spiritistické médium, takže vyvolává ducha zemřelé Eleanor Rooseveltové a i Mahatma Gandhiho. Teď Bílý dům tenkrát dementoval samozřejmě tuto zprávu, ale dementovali způsobem, že neřekli, no my jsme tam nic takového nedělali, ale oni řekli, jo, něco tam bylo, ale to nebylo spiritistická seance, to byla jenom jakýsi pokus o vizualizaci, o představit si, jak by takový rozhovor mohl fungovat. No nicméně, tady Bill Clinton, tohle video je z roku 2012, naprosto jasně do mikrofonu a do kamery přiznává, že jeho žena hovoří pravidelně se zemřelou Eleanor Roosevelt. All of the people who were introduced and those who were not introduced, all of whom have made their contributions to America, many inspired by President Roosevelt. And especially... Tato řeč je ke příležitosti výročí úmrtí prezidenta, bývalého prezidenta Theodora Roosevelta. A je tam, jsou tam někteří lidé z jeho rodiny a on vítá všechny, kteří se zasloužili o blaho Ameriky, že? Thanks to the members of the Roosevelt family who are here and the one who is not, Eleanor, who made sure that the four freedoms were included in the preamble to the Universal Declaration of Human Rights in 1948.
all of you famously learned when I served as president, my wife, now Secretary of State, was still to commute with Eleanor on a regular basis. And so she called me last night on her way home from Peru to remind me to say that. And Eleanor had talked to her and reminded her that I should say that. Takže co on tam říká, ta podstatná informace je tato. Chtěl bych zvláště poděkovat členům rodiny Roosevelt, kteří jsou zde přítomní, a i té jedné, která není přítomna, Eleanor, která prosadila, že 4 svobody byly zahrnuty v preambuli Všeobecné deklarace lidských práv v roce 1948. Teď musíme vědět, že Eleanor zemřela v roce 1962, že? A teď podstatný je toto. Vím to, protože, jak jste se všichni veřejně dozvěděli, když jsem sloužil jako prezident, má žena, která je nyní ve funkci státního tajemníka, byla známá tím, že pravidelně rozmlouvala s Eleanor. A tak mi zavolala, jeho žena, že? Včera večer, když byla na cestě domů z Peru, a připomněla mi, že to mám říci, že Eleanor s ní mluvila a připomněla jí, abych to řekl. Takže z toho vyplývá, že Hillary Clinton pravidelně hovoří s mrtvou Eleanor Roosevelt. Teď samozřejmě Bible tvrdí to, že mrtví jsou mrtví, nevědí nic, takže otázka je, s kým vlastně ona hovoří, že? Zjevení 16 najdeme zajímavý text. Tehdy jsem viděl z úst draka, z úst čelmy a z úst falešného proroka vycházet 3 nečisté duchy podobné žabám. To nebudeme řešit tenhle text, až podstatné je tato informace. Jsou to duchové démonů, kteří konají divy a vycházejí ke králům země a celého světa, aby je shromáždili k bitvě toho velikého dne všemohoucího Boha. Takže tady máme informaci, že duchové, takzvaní duchové démonů, čili padlí andělé, kteří konají divy a zázraky, vycházejí ke králům země, čili vysokým politikům a celého světa. Teď Bůh, stvořitel, který si je vědom nebezpečí těchto bytostí pro lidskou rasu, varuje svůj lid, Izrael, a tím je vlastně všechny lidi, co mají a nemají dělat, když vstoupí do země, která je obývaná pohanskými národy. Až vstoupíš do země, kterou ti dává Hospodin tvůj Bůh, neuč se jednat podle ohavností o něch pro národů, ať se u tebe nevyskytne nikdo, kdo by provedl svého syna nebo svou dceru ohněm. Věštec obírající se věštbami, mrakopravec ani hadač, ani čaroděj, ani zaklínač, ani ten, kdo se doptává duchu zemřelých, ani jasnovidec, ani ten, kdo se dotazuje mrtvých. Každého, kdo činí tyto věci, má Hospodin v ohavnosti. Právě pro tyto ohavnosti Hospodin tvůj Bůh před tebou vyhání ony pro národy. Budeš se dokonale držet Hospodina svého Boha. Tyto pro národy, které si podrobíš, poslouchají mrakopravce a věštce, ale tobě to Hospodin tvůj Bůh nedovolil. No, proč jim to nedovolil? No, protože jsou tady dvě strany. Dobro, zlo, Bůh, stvořitel na jedné straně a padlý cherub Lucifer na druhé. A tyto dvě mocnosti bojují o život a věčný osud každého člověka. A protože Bůh je láska, tak si nepřeje, aby kdokoliv zahynul. A dále najdeme v Bibli spoustu dalších textů k tomuto tématu. Levitikus 20:6. Kdo by se obrátil k vyvolávačům duchů a věštkyním, aby je následoval v jejich smilstvu, to smilstvo se myslí duchovně, postavím se proti němu a vyvrhnu jej z jeho lidu. Další text. Neobracejte se k vyvolávačům duchu a věštkyním. Nevyhledávejte je a neposkvrňujte se jimi. Já jsem Hospodin, váš Bůh. A 2. královská 21:6. Dokonce provedl vlastního syna, mluví se o jednom izraelském králi, ohněm. Věštil, čaroval, zabýval se jasnovidectvím a vyvolával mrtvé. Napáchal v Hospodinových očích spoustu zla a popousal ho k němu. No, my můžeme vidět, že vlastně
není nic nového pod sluncem, že jo, dneska, protože stejné metody, stejná témata, s tím se zabývali lidé už v dávných dobách. Pojďme se teď podívat do Egypta, kde v dobách proroka Izajáše, kdy Egypt byl ještě určitým způsobem velmocí, ortel nad Egyptem. Proč Bůh odsoudil Egypt? Hele, Hospodin žene se na rychlém oblaku, blíží se k Egyptu. Egyptské modly před ním třesou se, srdce Egypta se strachy rozplyne. Popudím Egypt proti Egyptu, aby bojoval bratr proti bratru a přítel proti příteli, město proti městu a království proti království, čili občanská válka. Duch Egypta se zcela vytratí, na čem se uradí, to překazím. Zde je vidět, že Bůh aktivně zasahuje do dějin národů a do dějin lidské rasy. Budou se radit s modlami a neboštíky, svěštci a duchaři. Já ale Egypt vydám nelítostnému vládci, krutý král bude vládnout nad nimi, pravý panovník, Hospodin zástupů. To se pak asi o sto let později naplnilo, když Egypt prohrál s Babylonem za doby krále Nebukadnezara. Takže co byl problém Egypta? No, okultismus. To, že hovoří s modlami, z neboštíky, z věžci a duchaři. Nic nového pod sluncem. Pojďme se podívat do 18. dynastie Egypta, do hrobu krále Tutmoze III. Ta dynastie vládla od roku 1560 do roku 1309 před naším letopočtem. V tom hrobu krále Tutmoze III., kterého tady můžeme vidět, jsou zajímavé obrázky. Za prvé se našel i takzvaný papyrus Ani z této dynastie, na kterém je napsáno tohoto obrázku. Ať vidí mé tělo, ať spočívá na mé mumii, která nebude nikdy zničena ani zahubena. Zde můžeme jasně vidět, že Egypťané věřili v posmrtný život, v nesmrtelnost duše, že když člověk zemře, tak duše jde dál. Oni tomu říkali Ka nebo Ba. Tady je ta duše toho člověka znázorněna jako okřídlená, jak letí nebo se vznáší nad tou mumií, nad tím mrtvým tělem toho faraona. No a v tom hrobě toho Tutmoze III. Najdeme zajímavý obrázek. V tom posmrtném životě doprovází faraona s jeho doprovodem jakýsi had, který má nad hlavou Ankh, čili symbol života. Čili had dává život v chápaní Egypťanů. A tady máme znázornění z moderního okultismu, opět had se svým vlastním ocasem v ústech. Je zajímavé, že tady je i okřídlený. A znova připomínám text Menlipi Hola, který byl 33. stupeň zednář, který opěvuje hada jako symbol a prototypa univerzálního spasitele. Takže had je spasitel. Takže ne Bůh nebo Ježíš, Boží syn je spasitel, ale teď je had spasitel. Takže Lucifer je spasitel. Že? A had, kobra, byla symbolem na koruně egyptských faraonů. Tady další obrázek z té hrobky. Tady máme dokonce okřídleného hada na jakýchsi nožičkách a před svými ústy má opět ten Ankh, ten symbol života, čili had, dává život v tom egyptském chápání. Že? A tady vidíme toho faraona, aspoň se domnívám, že ten faraon má na hlavě symbol, je to kruh s tečkou, to je symbol slunce. A ty oči, že? Oči boha Hora. A teď tady, jak se vyjadřuje odborník na věci Egypta, profesor Manfred Lurka z Univerzity Salzburg, jasně píše ve své knize, že znak Ankh znamená život a jako symbol poukazuje na božskou věčnou existenci. Čili had dává
podstatě je dárcem věčného života, by se dalo říct. Ovšem v Bibli je jasné, že dárcem věčného života je jedině Hospodin, Bůh, Stvořitel. Božstvo držící ank před nosem králem tím dává dech života. Tady mám ještě jeden obrázek faraona s bohyní, snad bohyně Hathor, mu dává ten dech života před jeho ústa, čili mu vlastně dává věčný život a ona sama má na své hlavě symbol Boha Slunce. No, nicméně Bible má jinou zprávu o tom, jak je člověk stvořen. Tam je napsáno Genesis 2.7. I vytvořil Hospodin Bůh člověka prach ze země a vdechl mu v chřípí dech života. Tak se stal člověk živým tvorem. Některé překlady říkají, že se člověk stal živou duší. Ale tam není napsáno, že člověk má duši. On se stal živou duší. Hollywood ovšem samozřejmě nám ukazuje jiný názor na posmrtný život. Tady vidíme Harryho Pottera. A já ten záběr jenom krátce ukážu. No, to stačí. Myslím si, že je jasné, že tento film nás učí, že ta Moaning Myrtle, jak se jí tady říká, že je to mladá dívka, která zemřela, ale vlastně žije dál. A tady si povídá s Harry Potterem. Michael Jackson natočil zajímavé video, Ghost of Jealousy se to jmenuje, které nemůžu tady spustit kvůli autorským právům, ale v tom videu, které si můžete na něj podívat jinde, tak jasně vidět, jak ukazuje, že mrtví vycházejí ze zdí a tancují před lidmi, že? Nicméně mám tady zajímavé interview s Michaelem Jacksonem z roku 1987, kde on tvrdí. Mám svoji vlastní tajnou místnost s pohyblivou zdí a zrcadly. A tam hovořím Slim Liberace. Je to jeho hlas, který tam slyším a cítím jeho přítomnost velmi blízko u sebe. Je jakoby mým doprovodným andělem. A dokonce mi dovolil, abych natočil jeho píseň I'll be seeing you. No, ten Lee Liberace byl pianista. Problém je v tom, že v roce 1987, 14. února, už Lee Liberace byl dávno mrtvý. Čili otázka je, s kým Michael Jackson vlastně hovoří v té své místnosti, která je plná zrcadel. Pojďme se podívat na video Rogera Mornoa, které je trošku delší a já budu vždycky během videa překládat, jakým způsobem podvádějí padlí andělé, démoni, kteří se v podstatě některým lidem zobrazují jako mrtví, zemřelí, jakým způsobem podvádějí lidi a co z toho vyplývá. Co říká Roger Morno o křesťanské modloslužbě? One of the things that really amazed me and shocked me and made me sick at heart is when the priest talk about Christian idolatry. Jedna z věcí, která mě úplně šokovala a bylo mi z toho špatně, bylo, když ten velekněz Satanův hovořil o křesťanské modloslužbě. What is Christian idolatry? The priest mentioned that word. Tell us what he said. Co to vlastně je ta křesťanská modloslužba? Is the most grandiose or great deception that has ever been brought upon?
ta modloslužba křesťanská je největší podvod, který kdy byl prostě, kterým kdy byla lidská rasa podvedena. To říká ten velekněz, že? A ten velekněz se vytahoval skutečností, že duchové démonů, nebo démoni, nebo padlí andělé znečišťují křesťanské církve tím, že lidi svádí k takzvané nekromancii. Find Christian churches through the avenue of necromancy by using a form of state worship that involves hundreds of millions of Christians into idolatry without their being aware of it. Takže miliony křesťanů se se dopouští modloslužby tím, že věří v nekromancie. Teď je otázka, co je nekromancie. Now what is necromancy? Describe or define necromancy for me. Their belief, popular belief in necromancy, is to conjure the spirits. Nekromancie v podstatě je to, že lidé věří tomu, že můžou hovořit, komunikovat s duchy zemřelých. To by jde ještě trošku dál, ale já myslím, že tato informace stačí pro to, aby jsme pochopili, o co jde. Čili duchové démonů svádí lidi k tomu, aby věřili, že je možné komunikovat s mrtvými, a nebo dokonce stačí, že věří, že existuje život po smrti. A tím se v očích padlých andělů a satana dopouštějí nekromancie, neboli vlastně křesťanské modloslužby. Známá v tom videu ještě Roger Morno, to video je taky dostupný na YouTube, se můžete podívat. A Roger Morno hovoří o americké country zpěvačce Loretě Linové a on tam vypráví, že viděl v americké televizi někdy kolem roku 76 interview s Loretou Linovou a v tom interview Roger Morno vypráví, že ona tam říkala, že měla mládí přítelkyni, která tragicky zemřela a že to bylo v době, kdy ona pracovala na své kariéře jako zpěvačka a nebyla moc úspěšná. A jednou ležela ve své posteli a z ní prošla ten duch, takzvaný duch, její mrtvé přítelkyně a ten jí slíbil, že jí pomůže s tou kariérou jako zpěvačky. A já jsem si to tak nějak chtěl ověřit, tuto informaci, to interview z té americké televize jsem nenašel, ale na YouTube existuje film, který byl natočen americkou nějakou společností o životě Loretě Linové, protože ona je v Americe velmi populární. A je to asi hodinový dokument o tom, že Loretta Lynn žije v domě v Tennessee, kde běžně za bílého dne zaměstnanci, její děti, ona potkávají duchy zemřelých lidí z období války severu proti jihu. Poslechněme si, co tady ty lidi říkají. And the staff believe that the ghosts of Hurricane Mills are real and that they have as much right to be there as the Lynns themselves. We absolutely believe in ghosts. Tohle je dcera Loretty Linové a ona říká, my naprosto jasně věříme v duchy. Because we've seen them, we've experienced them. My jsme s nima měli zkušenosti, my jsme je viděli. Here ourselves firsthand, and what we've seen are people in. Tady je právě situace samozřejmě natočena podle jejich vyprávění, kdy jeden ze synů Loretty Linové leží v posteli a jakýsi jižanský voják mu stahuje boty, což ho vyděsilo a utek z té místnosti a ten přízrak zmizel. Spirits that have passed on that still walk through Hurricane Mills. A ty duchové takzvaní, že procházejí z dny, nejenom v noci, ale prostě i za bílého dne. If anyone would like to come and spend the night in Hurricane Mills. A ona tady říká, pokud tomu někdo z vás nevěří,
klidně přijeďte a můžete tady strávit noc. Protože pak to zakusíte sami. Tady je paní, která je zaměstnankyně Loretty Lynnové. The Andersons and the Confederate soldiers and the slaves are all a part of the spirits that we. Která taky viděla jižanské vojáky nebo duchy, takzvané duchy jižanských vojáků, když tam pracuje na tom v tom domě. Experience here at Hurricane Hills. I do believe in ghosts. I do. Now, never thought I ever would. Já jsem nikdy na to další zaměstnanec. Já jsem nikdy na duchy nevěřil, než jsem tady začal pracovat. Living in a haunted house hadn't changed me. It didn't tell me any more than I already knew. Tohle je hlas Loretty Lynnové, kterou za chvíli uvidíme. Ona spoustu svých písní, taky v těch písních popisuje právě ty zkušenosti s těmi duchy zemřelých. Tohle je přízrak, který ona sama často vidí. Now, I know things are out there unknown that people don't know about, and they're probably watching us right now and wondering when they like to see us. A já jsem přesvědčena o tom, že duchové žijí mezi námi, že se na nás dívají. Would they like to be able to see us right now? I really think when you pass away, Tohle je Loretta Lynn v pokročilém věku, že už teď, a ona říká, já naprosto jasně věřím, že když zemřeme, think that you're just on a little different plane and that you still see and hear. Že žijeme dál někde jaksi na jiném místě, ale můžeme se dívat jakoby do života těch žijících lidí. You know, whatever they need to hear or see. I don't think God will let them see or hear any bad things, but they're probably laughing at us, right? Říká, že Bůh jim asi nedovoluje, aby viděli nějaké zlé, špatné věci, které by je trápily. No a ta písnička je, že duchové těch, které jsme milovali, žijí dál a tak dále. Že celý ten film jde hodinu, kde jsou výpovědi lidí, co tam pracovali, co všechno zažili. Takže jedna prominentní zpěvačka potvrzuje vlastně to, co oni Roger Morno říká, nebo tenhle film potvrzuje to, co Roger Morno oni říkal. No a už se blížíme ke konci. Roger Morno ještě vypráví, jaký má Satan plán pro lidstvo. Satan and all his spirit counselors held a great general council. On říká, že kolem roku 1700 měl, tomu říká, tomu vyprávěl ten velekněz Satanův, že kolem roku 1700 měl Satan se svými anděli padlými, že měli jakousi poradu. Cílem bylo připravit se v té době na to, co lidstvo očekává, to znamená velký technologický pokrok. And Lucifer also foresaw another age that was to follow that, where tremendous scientific discoveries would be made by people, and we would enter a unique age that would change the way that everybody lives. It would also serve to usher in the end times and the close of the great controversy between the forces of good. Šlo o to poradit se, co mají dělat v době konce, kdy lidstvo bude mít neuvěřitelné technologické možnosti, které změní život každého člověka, a tato doba vlastně se vyhrotí tím posledním konfliktem mezi silami dobra a zla na této zemi. A ten velekněz tvrdí, Roger Morno mu říkal, že Lucifer studuje Bibli. Že na rozdíl od nás některých. And he found in Daniel 12:4, where we are told about the time of the end, many shall run to and fro, knowledge shall be increased. He understood it to be that we're getting to that point. And he had, with all the spirit counselors, čili studuje knihu Daniel, proroctví knihy Daniel, to change their modes of operation in order, you know, to ensnare people. A šlo o to v té poradě, jakým způsobem dosáhnou toho ještě více svádět lidi.
And his device, a way whereby people would disqualify themselves from being members of Christ's King. A šlo o to přijít na způsob, jak docílit, aby se lidé sami diskvalifikovali, aby se mohli stát členy Kristova království, protože Bůh, že Ježíš, nabízí člověku věčný život v jeho království a Satan ví, že jednou zemře navždy a proto se snaží co nejvíc lidí strhnout do skázy, aby ten věčný život neměli. Čili vymýšlí metody, jak docílit toho, aby se lidé sami diskvalifikovali a nemohli být členy Božího království. And he was just very candid about this. Oh, yeah. Telling you and the rest of the group, 60 or 70 people there, yeah. The plans that it was not revealed. Lucifer had revealed to him. Mm-hmm. And by the time the council came to a close, they had three major policies that were going to be followed. First, they were to see to it that humans would be... První plán byl podvést lidi způsobem, že přestanou nebo nebudou věřit, že Satan existuje. Made to believe that Satan and his angels do not really exist. Because up to that time, you could walk down a street of Paris and you would have signs that would say where you had a soothsayer or, you know, or a... Protože v té době kolem roku 1700 jste mohli třeba jít po ulicích Paříže, říká Roger Morno, a když jste chtěli navštívit nějakou věštce, věštkyni nebo někoho, kdo zaklíná, proklíná lidi, tak jste věděli, kam máte jít a šli jste tam a on ten, tu práci pro vás vyřídil. Tell her some type and she wanted to put a curse on someone, you don't see this other old lady over there, you know, the old witch, that's what it goes. But now it had to change. Lucifer says, we have to make sure that people, humans, get to believe that Satan and his angels do not really exist. You know, Roger, that's interesting because a recent research study report that I read indicated that in a national survey, I believe it's over 75% of people mm-hmm. do not really believe in a real tangible devil. Čili cílem je, aby lidé nevěřili, že Satan existuje. Ten člověk, který s ním to interview dělá, že říká, že v Americe 75% lidí nevěří, že Satan skutečně existuje. But there is one. Oh yeah. Now, the next thing that the three-part policy that they had adopted there, the second one was to find a way of... Druhá metoda, kterou tam vymysleli, je mít totální kontrolu nad myslí lidí skrze metodu hypnózy. Being able to get total control of people's minds. And that would be done by taking hypnotism out of the realm of the occult and introduce it as a new science for the... A to se udělá tak, že se ta hypnóza, která až do té doby byla v prostředí okultismu, že se veme z toho prostředí a bude se prezentovat světu jako vědecká metoda. Benefit of mankind. They felt that by taking hypnotism out of the realm of the occult and introducing it as a new science for the benefit of mankind, they could then use people of great renown, educators, people of capacity. Now this would be a... A šlo o to, touto metodou ovlivnit vlastně vlivné lidi, vzdělané lidi, lidi, kteří vyučují zase další lidi a generace, aby ovlivňovali čím dál víc lidí a dalších generací. A way of de-Christianizing the Western world. Plánem je, jak zlikvidovat křesťanství v západním světě a skrze mysticismus. Through the avenue of mysticism. Now the time came when Lucifer decided that he had to choose a person to initiate this thing. And Franz Messner. A přišla doba, kdy Lucifer se rozhodl, že je nutné zvolit si člověka, který by toto učinil. A vybral si France Messnera. A on tady říká, Franz Messner byl vyvolen Satanem, nebo on si ho vybral, aby právě ten hypnotismus vzal z okultního světa
a představil ho lékařskému světu, že Franz Messmer byl rakouský lékař. Dříve se hypnoze říkalo mesmerismus podle jeho jména, že? Physician. Was truly. Because the priest told you all that. Oh, yeah. Okay. Because he wasn't most capable. Mesmer originated a theory called animal magnetism. Later on named mesmerism. Teď tady vysvětluje, že původně se ta metoda jmenovala animální magnetismus, později mesmerismus. Mesmer was led by the spirit to believe, this is what the priest said. Was led by the spirit to believe that certain first. Ten mesmer byl sveden vlastně duchy nebo démony k tomu, aby uvěřil. Have a magnetic influence. Že lidé mají kolem sebe jakousi magnetickou auru nebo vliv. Within themselves, so to speak, that would cause them to have great power over other persons. Skrze kterou mohou mít moc nad jinými lidmi. Even to the point of placing them into a trance. Až do okamžiku, kdy může jeden člověk toho druhého uvést do transu. And at that time, that was readily accepted by people in general. And the time that Messer lived. A to pak bylo také akceptováno. People realize, you know, this is some people with the capacity to put you into a trance. That's the way. Now, by the time that he died, in 1815, a lot of the physicians in Europe were using hypnotism as a... Franz Messmer umírá v roce 1815. The means of anesthesia. Now, hypnotism... A spousta lékařů přijímá tuto metodu a aplikuje ji také při léčení. Same as mesmerism? That's right. So mesmerism has been developed to a higher degree of refinement. And the priest went on saying that the plan of Satan to deceive the human family this way, he says the most intriguing thing to his mind. And he went on saying how it was going to be brought about. He said that a fellow by the name of Darwin. A ten velekněz Satanův mu dále, Rogerovi Mormonovi, říká další metodu, jak svést co nejúspěšnější lidskou rasu, bylo, že si vybral člověka jménem Charles Darwin. And another fellow by the name of Thomas Henry Huxley. A Huxley would be used by. Že budou použiti Satanem, aby představili světu teorii evoluce. To už tady ten dovětek nemám, to se můžete ale na internetu podívat na YouTube. To je Satanův plán, čili víra v to, že neexistuje, okultní metody hypnózy a představit světu teorii evoluce, která likviduje vlastně víru v to, že svět byl stvořen stvořitelem v šesti dnech, tak jak to říká Bible. Myslím si, že jeho plán byl, když se podíváme na dnešní svět a dnešní společnost, velice úspěšný. Bůh má ale pro člověka jiný plán. To je plán, kterému věřím já, najdeme ho v knize Zjevení, kapitola 21, verš 1 až 8, to si přečteme. Bůh má pro každého z nás tento plán. Potom jsem uviděl nové nebe a novou zemi. Neboť první nebe a první země pominuli a moře již nebylo. Uviděl jsem svaté město, nový Jeruzalém, jak sestupuje od Boha z nebe, připravený jako nevěsta okrášlená pro svého muže. Uslyšel jsem mocný hlas z trůnu. Hle, Boží stánek s lidmi, bude bydlet s nimi a oni budou jeho lid. Bůh sám bude s nimi a bude jejich Bohem. On jim setře každou slzu z očí a smrt už nebude. Ani nářek, ani křik, ani bolest už nikdy nebude, neboť minulé věci pominuly. Ten, který seděl na trůnu, řekl, hle, činím všechno nové. Řekl také, napiš, že tato slova jsou věrná a pravdivá. Pak mi řekl, stalo se. Já jsem alfa i omega, počátek i konec. Já dám žíznícímu zdarma napít z pramene vody života.
Kdo vítězí, dostane toto vše za dědictví. Já mu budu Bohem a on mi bude synem. Ale bázliví, nevěrní, ohavní, vrazi, smilníci, čarodějové, modláři i všichni lháři mají svůj díl v jezeře, které hoří ohněm a sírou. To je ta druhá smrt. Já vám děkuju za pozornost této přednášky a loučím se s vámi a někdy zase na